Karel Gott a Miroslav Donutil představili v restauraci Vojanův dvůr v centru Prahy své společné CDčko. Vůbec první desku, kde Gott nespívá, ale mluví, pokřtil šéfkuchař restaurace Jaroslav Sapík, známý rybář Jakub Wagner a jeho otec, hudebník Karel Wagner. Křtu se zúčastnila i dcera Karla Wagnera Tereza a slavný režisér Zdeněk Troška. Je to pro mě úžasná čest a pocta, protože jsem vedle těchto dvou pánů víceméně vyrůstal, ať už vedle písniček Karla Gotta, stejně jako každý v této zemi, nebo vedle mistrovství hereckého Mirka Donutila, jakožto dlouhodobého spolupracovníka mého tatínka. Doleva oči, doleva! Jardo, doleva oči, taky! Tak, ať je deska. Spolu na kořiči Miroslav Donutil, Karel Gott a žijeme ráno všichni my. Čí to byl vlastně nápad udělat tady křest desky? Já si osobně domnívám, že to byl nápad můj. Ale nechci to tvrdit stoprocentně, protože původně měl být na jednom místě a toho místa jsme se vzdali ve prospěch tohoto místa, neboť nám tady při naší první návštěvě s Karlem Wagnerem bylo dobře, takže když jsem mu to řekl, tak on s tím nadšeně souhlasil. My jsme s Jardou Sapíkem dlouholetí kamarádi, takže jsme se domluvili velice rychle. Karel Gott přiznal, že byl nyní v restauraci Vojanův dvůr podruhé. Poprvé zde kdysi natáčel pořad pro německou televizi. Myslím si, že už jméno mistra kuchaře je samo o sobě už zárukou velké kvality. A znáte kuchyni pana Sapíka? Trochu znám, ano. Ne moc, ale znám. Třeba se také vyvíjí k něčemu ještě zajímavějšímu. Jako já třeba se také vyvíjím. Podle mě zpívám stále zajímavě. Uspořádáte tady ještě nějaké další akce? To nezáleží na mě. Pokud nějaká taková akce vhodná toho, aby tady uspořádána byla, bude, tak proč ne?